Dobrý večer. Vítám vás u svého nového pořadu Jak dopadly kauzy Jaromíra Soukupa. Jediného pořadu v Česku, který se nejenže nebojí odhalovat a pojmenovávat nepravosti, ale navíc má i tu výsadu, že k nám do studia chodí lidé, kterých se tyto kauzy dotýkají. Ano, je to tak. V tuhle chvíli jsme jediným pořadem v Česku, který se nebojí pojmenovávat věci pravým jménem. A ještě o nich hovořit s těmi, kteří k tomu mají opravdu co říci. A jsem moc rád, že je to právě televize Barrandov, kdo má odvahu se postavit i třeba dobře organizované mafii. A o ní tak trochu dnes bude také řeč. Dnes do studia přijde Alena Vitásková, která může být pro hodně lidí vzorem. Byla to totiž právě ona, kdo měla odvahu se postavit solárním baronům. A nebála se dokonce ani tehdy, když na ní postíhali zkorumpovanou policii. Skoro 2 roky žila Alena Vitásková s pověstným damoklovým mečem nad hlavou, když jí hrozilo až 8,5 roku za mřížemi v procesu, který měl všechny rysy toho, že byl na objednávku. A když jsem se s Alenou Vitáskovou domlouval na tom, že přijde do studia, tak jsem měl jednu jedinou podmínku. Řekl jsem jí, Aleno, přijďte, ale musíte být konkrétní a pojmenovávat věci tak, jak jsou. Nechci žádné žvanění a mlácení prázdné slámy bez jmen a kdyby bylo, co by bylo a já se bojím, aby mě nezažalovali. Ne, to k nám nepatří. Chci konkrétní jména, částky a lidi. A víte, co mi na to řekla? Pokud z toho nemáte strach vy, tak já určitě ne. Takže za pár minut zde ve studiu přivítám bývalou šéfku energetického regulačního úřadu. A říkám to rovnou, že se máme všichni na co těšit. Řekl bych, že naši advokáti se mají těšit na zvýšené palmáre, protože zase nám bude někdo vyhrožovat a podávat žaloby. A myslím si, že se mají co těšit i ty lumpové. Protože konečně uslyší to, jak tak to skutečně bylo. Jak to skutečně bylo. A jsem rád, že to konečně uslyšíte i vy. Ještě předtím však ale malou rekapitulaci, abyste byli všichni v obraze. Já sice vím, že o kauze solárních baronů mluvím docela často. Používám ji totiž jako úplně klasickou ukázku propojení státu a soukromého biznisu. Ale nyní vám řeknu pár čísel, abyste věděli, že to, o čem mluvím, nejsou jen řeči do větru, ale skutečná skorumpovanost našeho státu. Skutečné lumpárny za pomoci politiků. Je na úvod jedno klíčové číslo. Solární bublina z roku 2010 je bez pochyby jedním z největších průšvihů české politiky. Doplácet na ní budeme ještě nejméně 7 let a konečný účet se spolehlivě přiblíží 400 miliardám korun. Slyšíte dobře? Určitě se konečný účet přiblíží, no on ji spíše přesáhne, hranici 400 miliard korun. A to je, řekněme si, docela slušná pálka i na ty politicko-obchodní podnikatele přisáknuté na český stát. Jen pro představu, je to zhruba tolik, kolik loni vyplatil stát na starobních, invalidních, pozůstalostních důchodech všem důchodcům dohromady. Všechny důchody v naší republice za rok 2017 by se pokryly z toho, co prostě solární baroni a všichni ty energetiční baroni na podpoře solární a jiné zelené energie ukradli nebo ukradnou. Takže až zase budou politici naříkat a najednou na ten svůj oblíbený evergreen, že důchodcům nemůžou víc přidat, že nemohou přidat učitelům, zdravotníkům, že nemají z čeho brát, že nejdříve musíme více pracovat, abychom se měli lépe a že musíme čekat na zvýšení mest, protože musíme více pracovat, aby měli více zdaní, tak se jich zeptejte, proč vyndali 400 miliard korun? 400 miliard korun! Aby se pár miliardářů mělo dobře? Celý problém solární energetiky je v kostce v tom, že mimořádné podmínky pro solární investice trvaly jen pár měsíců a využít jich mohli jen velmi předvídaví, nebo spíše, jak to tak v Česku bývá, exkluzivně informovaní investoři. A nejvíce na tom vydělali ti, kteří dokázali solární parky bleskově postavit a ještě rychleji prodat. Ideálně pak firmě vlastněné státem, ČEZu. Tady máme logo ČEZu, který v tom jaksi hrál svoji důležitou roli. A vysvětlíme si, jakou. Celý problém je totiž v tom, že od roku 2011 stát uvalil na soláry dodatečné daně. A komu zůstaly nedostavěné a neschválené elektrárny na krku, tak ten přišel nejen o nadstandardní zisk, ale také si připravil pěkné problémy do budoucna. Takže všichni chtěli ty
elektrárny dokončit a zprovoznit do konce roku 2010, aby tedy v budoucnu neměli problémy a aby se taky v budoucnu měli dobře. Moc se totiž nemluví o tom, že solární panely mají relativně krátkou životnost a poté, co doslouží, musí dojít k recyklaci, která je nesmírně obtížná a samozřejmě nákladná. Romantickou představu, že solární panely prostě jen jako rozeberete a rozstřídíte, již vyvrátila řada studií. A navíc je třeba upozornit, že v Česku se v roce 2009 a 2010 nejčastěji používaly solární panely z Číny. U nich často úplně chybí technická dokumentace pro ekologickou likvidaci, protože v té Číně se tím nikdo nezabýval, takže o tom nikdo nic neví. A protože většinu výhodných solárních parků vlastnily firmy, jejichž vlastnictví je zhruba stejně průhledné jako ta pověstná černočerná tma, která zahalila pařezovou chaloupku u Ksemírka s Vochomurkou, tak je celkem pravděpodobné, že ekologická likvidace pak po roce 2025 prostě zůstane na hřbetu obcím, na jejichž pozemcích ty parky stojí. Tady máme obrázek největšího energetického solárního parku na Mělnicku. No, tak tohle bych teda likvidovat nechtěl. Obávám se, že k tomu dojde a bude to zase za čí peníze? No, za vaše. No, jak už to tak v energetice bývá, zejména v té solární. Ale jak jsem již říkal v jednom z předchozích dílů, když jsem mluvil o solárních baronech, již při samotné výrobě solárních panelů dochází k razantnímu dopadu na životní prostředí. Ne, že by ta výroba těch solárních panelů byla tedy ekologická. Solární elektrárny se totiž musí po 25 letech celé obnovit, protože výkonnost fotovoltaických článků v průběhu času prostě citelně klesá. Ale dejme stranou ekologii, i když povinovat se tomu, jaký trik mají připravené některé firmy na to, jak se vyhnout ekologické likvidaci, by jistě stálo za zmínku a možná za zvláštní pořad. Zvláště pak proto, že je pak zvykem, zejména na ministerstvu životního prostředí, že tito lidé mají tam jaksi nasazeného svého člověka. A i o tom si budeme dneska s mým hostem povídat. Ještě předtím, než se ale pustíme do zmíněného rozhovoru s Alenou Vitáskovou, pojďme na tu slibovanou rekapitulaci. Celý megaprůšvih se solárními panely jsem již jednou popisoval, takže dnes velmi rychle pro ty, kteří si jej tak úplně nevybavují nebo na to zapomněli nebo se prostě nedívali. Někdy okolo roku 2003 se začalo mluvit o tom, že by stát měl více podporovat zelenou, ekologickou energii. Zatímco někdejší šéf strany zelených Martin Bursík o tom snil hlavně kvůli tomu, že solární elektrárny na první pohled vnímal jako ekologickou nirvánu. Tady máme pro připomenutí podobiznu pana Bursíka, tedy s těmi panely. No. Tak řada lidí okolo něj v tom zacítila jedinečnou příležitost, jak se říká, podojit stát. Takové hezké české slovo, podojit stát. No, mimo jiné tohle sousloví podojit stát nás, jak si všemi kauzami, které jsme zatím dělali, tak nějak provází, že? Ona to není náhoda. No, upřímně řečeno nevím, zda kousek té vůně peněz ze státního rozpočtu nezaválí do strany zelených, ale těžko říci, nechci obviňovat bez důkazu. Každopádně, po 3 letech příprav neskutečného lobbingu různých poslaneckých tlačenek vstoupil v roce 2006 v platnost zákon o podpoře výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů. Abych byl spravedlivý, tak říkám, že ji schválila vláda Vladimíra Špidly, vláda ČSSD pod vedením Vladimíra Špidly. Tady je fotomontáž Vladimíra Špidly s nápisem nebo názvem toho zákona. Zákon o podpoře výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů energie. Vidíte, pár paragrafů, jeden podpis předsedy vlády, schválení parlamentem a miliardy po 20 let. Špidla vyhlásil, že kdo postaví a zprovozní solární elektrárnu po roce 2006, tak bude mít na 20 let garantované výkupní ceny, zaručený odbyt a navíc i příplatky za to, že slunce svítí a solární panely hyzdí krajinu. Prostě snový biznis. Možná to tenkrát alespoň jeden z těch poslanců myslel dobře, ale každopádně jako parta to fakt nedomysleli. Během krátké doby tak úplně všichni spekulanti provedli to, co se prostě dalo čekat. Začali stavět jako o život solární elektrárny. Co si budeme namlouvat? Všem bylo jasné, že taková nabídka na ždímání státní pokladny se už za jejich života nemusí opakovat. A tak se jí rozhodli chopit. No. Takže zatímco řada podivných živlů překotně stavila v Česku elektrárny, tehdejší vláda Mirka Topolánka tento problém zcela otevřeně ignorovala. Tady máme obrázek nebo fotomontáž Mirka Topolánka, tehdejšího předsedy vlády, který, nevím, možná to nezavinil.
nebo zavinil částečně, ale určitě je za tenhle ten průšvih odpovědný. A jediný, koho to tížilo a kdo upozorňoval, že tento postup je špatný, byl Energetický regulační úřad. To je úřad, který vedla paní Vitásková. Tady je logo Energetického regulačního úřadu. V roce 2009 úřednická vláda Jana Fischera ve stavu legislativní nouze navrhla zákon, který prošel parlamentem a už za vlády Petra Nečase. V něm se píše, že od ledna 2011 se výkupní ceny za megawatt hodinu propadnou z více než 12 000 korun na 5,5 tisíce. A to je ten průšvih. Proto se spěchalo, aby to dostavili do konce roku 2010, protože potom ten zisk už bude méně než poloviční. A firmy začaly bláznit. No nedivte se, pokud máte naplánováno, že vyděláte miliardičku, no tak to musí být hrůza, když zjistíte, že vyděláte jenom půl miliardičky. No taky bych se z toho opotil, že? A firmy začaly bláznit. To je logické. Problémem pro ně totiž bylo i to, že zákon změnil definici elektrárny. Nově nestačilo, že je postavená, ale musela do sítě i dodávat proud. To je ale překvapení. Pro někoho asi logické, pro všechny ty spekulanty naprosto šokující zjištění. A tak v Česku nastal zmatek a k němu se dnes ještě vrátíme. Každopádně jednu věc udělala vláda Petra Nečase dobře. To, když na začátku roku 2011 jmenovala novou předsedkyní Energetického regulačního úřadu právě dnes zmiňovanou Alenu Vitáskovou. A já se nyní omlouvám za odbočku, ale udělat ji prostě musím, protože příběh Aleny Vitáskové je pro Česko naprosto typický. Alena Vitásková je, no, jak za chvilku uvidíte, opravdu praktická žena, tedy s malým p. A jí bylo od začátku jasné, že podpora solárních elektráren je prostě levárna. Takže hned jak nastoupila otevřeně a jaksi ostrým jazykem, jak je jejím zvykem, prohlásila: zaměřím se především na novou agendu, vyplývající pro Energetický regulační úřad z novely energetického zákona na oblast hospodářské soutěže a obnovitelných zdrojů. Tak. A ještě dodala. Situace kolem obnovitelných zdrojů a výše podpory se zcela vymkla a její náprava je zásadní pro další hospodářský vývoj v České republice. Tečka. Jen to ale dořekla, tak si řada nových solárních baronů uvědomila, že touhle volbou jim Petr Nečas do těch jejich leváren jaksi hodil vidle. Velké vidle. Když jsme si dovolili koláž Petra Nečase, jak prostě hází vidle. Je to přeneseno, ale do biznisu solárních baronů, do těch bezpracných miliard, ty vidle opravdu hodil. Tím, že jmenoval Alenu Vitáskovou. A měli pravdu. Alena Vitásková v pozici šéfky Energetického regulačního úřadu zpochybnila stovky solárních investic, u níž podle ní existovalo podezření, že čerpají neoprávněně vysoké dotace. Vycházela přitom hlavně z toho, že našla u sebe na Energetickém a regulačním úřadu spisy, důkazy, dokumenty. Podle jejich tehdejší slov tam bylo vidět, že v roce 2010 došlo k enormnímu zvýšení počtu žádostí o nové licence. My víme proč, že? A věděla to také ona, samozřejmě, A jí začalo být více než jasné, že předchozí vedení prostě nezvládlo proces právních řízení při vydávání licencí. Tedy nezvládlo. Nezvládlo to z pohledu státních zájmů. Možná to z pohledu těch jaksi solárních baronů zvládlo moc dobře. Vy víte, co myslím. Tedy těch povolení, která rozhodovala o tom, zda budete či nebudete bohatí. Z pohledu státu to moc dobře nedopadlo. Z pohledu těch baronů to dopadlo více než dobře. Dokud se jen mluvilo, tak to bylo dobré, ale pak přišla z pohledu solárních baronů hrozná nehoráznost. Alena Vitásková nařídila prověrku práce v odboru licencí. Chtěla interní audit za léta 2010 a 2011. A nutno říci, že měla čuch, protože výsledky tohoto auditu skončily na policii, která doposud některé věci ještě prošetřuje. No, to vlastně za chvilku uslyšíte případu Martina Šenara. To je jeden z solárních baronů a také mediálních podnikatelů, mediálních magnátů, Martin Šenar, bývalých mediálních magnátů. A musím objektivně uznat, že když došlo na střet, bojovala otevřeně. Čestně a otevřeně. Svého času byla ve sporu snad se všemi lidmi ve svém okolí. Postavila se Petru Nečasovi, biznismenům, řadě kolegů a v neposlední řadě měla odvahu říci ne i státním zástupcům. Mimo jiné, umění říci ne je v těchto sférách opravdu důležité. A nutno přiznat, že její otevřenost a možná poněkud prořízlá ústa jí v životě způsobily dost problémů. Tady je obrázek obálky románu Proti všem s hlavou rytířky Vitáskové.
je možná zázrak, že vůbec dokončila svůj mandát na tomhle úřadě, ale i to má souvislost. Představte si, že skoro 2 roky žila bývalá šéfka energetického regulačního úřadu s tím, že ji čeká 8,5 roku za mřížemi. Až letos ve středu 17. ledna ji vrchní soud v Olomouci jaksi pravomocně osvobodil. A ta její kauza je skutečně hodně podivná. Vitásková byla obžalovaná v kauze 2 elektráren bratrů Zemků. Tady máme podobizny bratrů Zemků. Jejich elektrárny dostaly licenci na Silvestra roku 2010, to znamená ten úplně poslední den, kdy bylo možné ještě naskočit do solárního biznisu s těmi vysokými výkupními cenami. Podle soudu však v době udělení licence nebyly ty elektrárny hotové a majitelé, jimž verdikt soudu posléze vyměřil více než 6 let natvrdo. S revizními techniky tehdy odevzdali prý falešné dokumenty. Alena Vitásková měla spolu s bývalou vedoucí odboru toho energetického regulačního úřadu pravomoc podle žaloby tyhle licence odebrat, což ale prý neudělala. No jo, ale jedna velká poznámka. Zatraceně, jak je možné, že za celou tu dobu nikdo neřešil, proč na lavici obžalovaných není i bývalé vedení toho energetického regulačního úřadu, které povolení vydalo? Ono na lavici obžalovaných bylo to vedení, které jaksi ty licence neodebralo, přičemž samo říkalo, že právní řád jim neumožňoval to neodebrat. Ale ty, kteří jej vydali na lavici obžalovaných, neseděli. Tak nemusím být zrovna velký teoretik práva a profesor na právnické fakultě Univerzity Karlovy, abych jaksi tušil, že tady něco nesedí, ne? A ve vězení. Dokonce ani není nikdo z těch, kteří na tomhle neuvěřitelném tunelu vydělávají. Je sice hezké, že třeba policie se stále zajímá třeba o toho Martina Šenara, kterého jsme si ukazovali, ale stále tomu chybí to poslední, tedy ne to poslední, to nejdůležitější, aby šel konečně někdo za tuhle prasárnu sedět. Martina Šenara jsme si představili jako vždy elegantního manažera, kterému je letos 54 let. Chápu, že většina z vás jméno tohoto podnikatele asi vůbec nikdy neslyšela. Ale věřte mi, mnozí ho znáte. Myslím si, že každý z vás alespoň jednou držel v ruce některý z jeho výrobků. Martin Šenar totiž před lety v Česku podnikal v mediálním biznisu. Mimo jiné vydával časopis L. Tady je tedy na titulce přímo pan Šenar. Ano, byl to právě on, kdo ještě předtím, než pěkně podojil stát příběhu solárních panelů, sem přivedl módní časopis L, Marian, nebo začal učit Čechy vařit díky magazínu Appetit, ale to se musíme vrátit až do 90. let. Ale byl to právě on, kterému pohádkové bohatství přinesla firma Amun-Re, která se do dějin českého solárního biznesu dostala tak, že postavila vůbec největší solární parky u nás. A především je potom shodou okolností přesně uprostřed solární horečky práskla s polostátnímu ČEZu. Myslete si, co chcete. Já bych řekl, že Šenar v tom sám tedy nejel. Na tohle nestačil ani finančně, ani kontakty. Řekl bych, že někoho takzvaně frontoval, že někomu pomáhal, frontoval, dělal tak trochu bílého nebo šedého koně, ale to je jedno. Každopádně Šenar, ať už pro kohokoliv, jestli pro sebe nebo pro někoho jiného, nakupoval pozemky jak šílený. Za pomoci nechválně proslavené právní kanceláře Schachta & Partners, později MSB Legal, tady máme jejich logo, vykoupil pole a louky v Ralsku, Mimoni, Hodonině a tak dále. A měl pak i takovéto štěstí, které se usměje na málo lidí, totiž že ve velmi krátkém čase jak si našel i investora, který mu výstavbu parku zacáloval, zaplatil, tedy mu na to půjčil. A kdo pak to byl? No přeci náš tady známý ČES. Ten uzavřel smlouvu se Šenarem nejen na koupi jeho pozemku, ale i na stavbu všech těch jeho solárních parků za a teď se podržte, 5 miliard. Komu ale ve skutečnosti patřila ta firma Amun-Re, to nikdo neví. Šenar v ní totiž měl pouze 50%. Druhou polovinu vlastnila firma, která sídlila na Kypru a jmenovala se Vilsea, Vilsea, nebo jak se to vyslovuje. To jen pro pořádek a nikoho z vás asi nepřekvapí, že celý solární park téhle společnosti dostal licenci, kdy těsně před koncem roku 2010. Jenomže nikdo jaksi nepočítal tedy s tím, že energetický úřad není instituce z pravěku a má k dispozici i satelitní snímky, které celkem jasně dokazují, že koncem roku 2010 elektrárny společnosti Amun-Re prostě hotové nebyly. A právě tohle datum je klíčové. Ten, kdo stihl, a už jsme si to říkali, postavit elektrárnu do 31. prosince 2010 a ještě si k tomu všemu sehnat razítka, měl jaksi jackpot, řekněme tomu tak. Ten prostě vyhrál vyšší výkupní ceny a spolu s nimi i jako
jak to říci, poukaz na miliony. A nyní by se mohlo zdát, že je to celé jako ve 30. letech v Americe s tímhle pánem. Tady máme pána, který proslavil tak trochu nechvalně Ameriku v 30. letech, Al Capone, kterého také policie nakonec nechytila za ty vraždy a všechny ty věci, které spáchal, to násilí, ale za daňové úniky. Chouinard totiž dnes čelí podezření, že po prodeji těch projekčních firm, na kterém vydělal přes 500 milionů, se údajně dopustil daňového úniku přes 70 milionů korun. Policie totiž zjistila, že z výdělku nezaplatil žádnou daň, ani u nás, ani v Americe, kde má druhé občanství. A jak už tak to u těchto lidí bývá, tak Martin Chouinard své obvinění tehdy odmítl s tím, že ho považuje nyní pozor, jaksi za nedorozumění. No. OK, řekli byste si, měl zkrátka kliku. Jenže, jak si, stále to běží. On říká, že v obchodním rejstříku se věci zapsaly pozdě, policie říká, že se antidatovaly dokumenty. No, jak to celé dopadne, jak si nevíme, protože soud to teprve rozhodnout musí. Ještě to rozhodnout to není. A budeme ten případ bedlivě sledovat. Tak a nechme už teď Chouinarda Chouinardem, nechme to být. A pojďme se podívat na další solární parky, které zaměstnávají policii. Mezi ně patří třeba i jihočeský Ševětín. Tady máme obrázek elektrárny v Ševětíně. Také v tomto případě se ukazují vazby na zajímavá jména, ale žádné z nich dosud nefiguruje mezi obviněnými, policejně obviněnými. Ale před lety se tento solární park mihnul v olomoucké kauze známé jako Vidkun. O níž, jak víme, šlo o vynášení informací z policejních spisů. Tak, to byly pouze střípky z toho, o čem jsem vám v kauzách věnovaných solárním baronů říkal. Každopádně lze ještě očekávat, že se nějaké věci teprve prokážou, protože policie začala být zase v kauzách solárního biznisu aktivní. Chvála Bohu. Konečně. To je podle mého názoru hodně důležité. V roce 2016 byl totiž za nejasných okolností zrušený speciální policejní tým s příznačným názvem Záření. A právě on měl za úkol dotahovat kauzy solární baronu do konce. Takže jsem se myslel, že tím, že byl zrušen, to celé skončilo a tak nějak po česku se to zamete pod kobereček a už to prostě nebude. A pokud hledáte nějaké dokumenty, které by tento tým po sobě zanechal, tak vám ušetřím námahu. Podle všeho prostě neexistují. Ono se to tak si zametlo pod kobereček tak, že to zmizelo. A jak je to možné? Myslím si, že nejlepší odpovědí by bylo, kdybych vám řekl, že ve světě solárních baronů je možné opravdu, ale opravdu všechno. A nebyl bych daleko od pravdy. Závěr Petra Šeredy. Tady je obrázek Petra Šeredy. On byl šéfem oddělení závažné hospodářské kriminality na vrchním státním zastupitelství v Olomouci. Podle něj je možná ta věc zajímavější. Ten totiž pro média prohlásil toto, cituji. Původně se statistiky o solárních případech vedly na našem státním zastupitelství. Pak se ale prověřování rozšířilo i na krajské úřady nebo na vrchní státní zastupitelství do Prahy. Žádný přesnější celkový přehled tak nyní není. Celé se to prostě tak nějak rozplizlo. No, ve většině kauz solárních baronů nejsou ani 8 let poté k dispozici skoro žádné pravomocné rozsudky. I protože se řada z nich vůbec k soudu ani nedostala. Jediné, co víme, je, že skoro všechny vyšetřované kauzy mají hodně společného s principy, které jsem vám před časem popisoval v kauzách Jaromíra Soukupa právě u firmy Amunre. Většinou jde o podvody úředníků, revizních techniků či zaměstnanců stavebních úřadů. Právě tyhle tři instituce totiž měly ve skřínkách kulatá razítka, která byla potřeba k licenci a pohádkovému bohatství. A tím bych naší rekapitulaci pomalu ukončil. Více si k téhle kauze nyní povíme s legendou, s bývalou předsedkyní energetického regulačního úřadu Alenou Vitáskovou. K povídání o kauze solárních baronů jsem si pozval do studia osobu nejpovolanější bývalou šéfku předsedkyní energetického regulačního úřadu Alenu Vitáskovou. Dobrý večer, paní Vitásková. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Měl jsem v té kauze, rekapitulaci kauze solárních baronů a celé té problematice plateb státu za solární energii a tomu všemu, co tomu předcházelo, té hrůze, pravdu? Je to zhruba tak, jak jsem to popsal? No, já si myslím, že jste byl hodně jemný v tom popisu a že i výše čerpání veřejných financí pro tuto podporu bude podstatně vyšší než těch 400 miliard, které jste uváděl. Vyšší než 400 miliard? Ano. Ano, vyšší než 400 miliard. Ten důvod je jediný.
původní legislativa, která byla k tomuto nastavená, tak požaduje, aby se ještě ročně zvyšovalo o 2 až 4% ty výkupní ceny. Takže, solárním baronům. Solárním, ano. Takže to poroste, to je za prvé. A za druhé má vliv, kolik svítí sluníčko, kolik se vyrobí elektřiny, takže to je podstatně víc. Já odhaduji, že to může být 600-700 miliard. 700 miliard. A je to časově ohraničené? Je to časově ohraničeno těmi 20 lety, kdy tu podporu dostávají, a ta původní výše, kterou nastavovali bývalí vedení energetického regulačního úřadu, to je pan Fürst, pan Němeček, pan Panák, Krejcar, tak vlastně nastavili tuto podporu podstatně vyšší, než vyžadoval zákon. Jo, čili v rozporu se zákonem stanovili tuto výši podpory, a to přináší právě ty problémy následné, které s tím jsou spojeny. Já mám takový pocit, že o tom se mluví. Prezident republiky říkal 46 miliard ročně, že plyne na podporu solárních baronů z různých částí státního rozpočtu, z ministerstva financí, průmyslu a tak dále. Vy jste řekla celkovou částku 600 miliard, já 40 miliard. Ne. A přijde mi to? Ne, to je, tak to musíme ještě upravit. Protože ročně se platí z veřejných financí a ze státního rozpočtu dohromady asi 48 miliard korun na všechny podporované obnovitelné zdroje. Z toho pro fotovoltaiky je zhruba těch 27-28 miliard a zvyšuje se to každý rok. A celkově to dělá přes 1 bilion korun, a to jenom proto, pane Soukupe, že jsme začali brzdit, když jsem nastoupila na úřad, že jsme nepřipustili, aby se podpořili další obnovitelné zdroje. Počkejte, chcete říci, že by to bylo podstatně víc? Podpora obnovitelných zdrojů ve svém důsledku, to znamená zelených zdrojů energie, ve svém důsledku a v celkovém součtu bude 1 bilion korun? Přes 1 bilion korun. Toto už je zákonem dáno z dřívějška. A teď mi vysvětlete jednu věc. 1 bilion korun, to je zhruba stejně, jako dluží úplně všichni Češi za hypotéky. Takže kdyby stát neplatil za zelenou energii, za solární energii a všechny ty obnovitelné zdroje, tak by Češi nemuseli splácet hypotéky. Hypotéky by vůbec neexistovaly. Já vím, každé přirovnání trošku kulhá, ale je to 1 bilion korun. A teď mi řekněte, o tom se hovoří. O těchto těch obřích částkách se hovoří. Ve svém součtu jsem tedy 1 bilion korun ještě neslyšel. A mně přijde, že politici to nějak zvlášť vážně neberou, že se s tím nic neděje. Proč? Tak to je spíš otázka na ty politiky. Nicméně tam to čertovo kopítko bude, že někteří z nich mají zájem na tom, aby tak bylo. Jeden důvod je, že evropská legislativa požaduje, a my jsme se k tomu zavázali, že budeme v energetickém mixu vyrábět část energie, kterou spotřebováváme z obnovitelných zdrojů. Asi 13% to bylo v té době schváleno. Takže se plní nějaká kvóta požadovaná legislativou Evropské unie. Ano. Ale k tomu je nutno dodat, že my jsme zvolili ten nejnáročnější způsob podpory mrhání finančních prostředků. De facto jsme zvolili ten nejhorší způsob podpory v celé Evropě. A toto zjištění de facto potvrdil i nejvyšší kontrolní úřad, který následně dělal kontroly v roce 2013 a rovněž potvrdil totální selhání státu v této oblasti a neekonomické nastavování těch podpor. Já vím, ale to selhání státu, ono vždycky je tendence, když se objeví nějaký veliký průšvih státu, že je to tím, že to úředníkům nedošlo. V jednom z rozhovorů mi Andrej Babiš říkal, netýkalo se to tedy solárních baronů nebo energetiky, říkal, no, kdyby si tehdy vzali poradce, tak by byli chytřejší a tak. Mně přijde, že naopak jim to došlo. Že pokud jde o 1 bilion korun, tak to by evidentně došlo. Je to tak, že by se mělo zhasnout a nechat to být, nebo mělo by se s tím něco dělat? Co s tím? Protože mě to přijde neuvěřitelný. Nejméně 3 roky, 4 roky se na to upozorňuje a v finále se nestalo vůbec nic. To se upozorňuje podstatně díl, protože já jsem na problém upozornila okamžitě, když jsem nastoupila a udělala si analýzu, že musíme začít brzdit, protože kdybychom nezačali brzdit, tak to bylo 1,5 bilionu korun. Ta brzda spočívala v tom, že
se nepovolila podpora biometanu, přestože už to bylo ve třetím čtení v parlamentu, kde se schválila. Že by tam proběhla další to bylo, novelka, která by nás stála 500 000, dejme tomu, plus nejmíň, minus. Nejmíň. Jo. Ale to možná je třeba vysvětlit. Já když jsem nastupovala na úřad, tak si mě v té době v červenci 2011 zavolal tehdejší premiér Nečas a sdělil mi. Je obrovský problém, který nás čeká s fotovoltaikou, protože to má tak šílený dopad do hospodářství na naši zem, že si nemůžeme dovolit, aby se něco podobného zopakovalo. A to něco podobného se připravuje, já nevím co, a to je taky důvod, proč nechci, aby ve vedení úřadu byl stávající anebo stávající vedení. Takže jsem nastoupila s tím, že bylo v roce 2011 v červenci, že boom fotovoltaik skončil, protože ten byl pryč. A připravuje se další kšeftíček. A připravoval se další kšeftíček. A ten kšeftíček za 500 000 kšeftíček, tedy uvozovka. Já si myslím, že to mohlo být i dokonce víc než 500 000. A ten kšeftíček vypadal tak, že se připravovala novela zákona o podporovaných zdrojích. A v té novele, kterou připravila pochopitelně vláda, to bylo všechno tak nějak normální. A když to přišlo do parlamentu, tak se začaly připravovat pozměňovací návrhy, jo? změna. Tak. A tak ve finále 500 000. A přede mnou to tajili. Ty pozměňovací návrhy. Ano, přede mnou se to tajilo na úřadě, takže já jsem měla stále k dispozici návrh vlády, s kterým jsem byla celkem spokojená, protože tam jsem nic zásadního neviděla, co by mohlo poškodit ekonomiku. A nakonec to neprošlo, naštěstí. No tak prošlo, počkejte. Částečně. To už bylo ve třetím čtení. Tehdy to úspěšně řídil předseda hospodářského výboru pan Urban. Poslanec Urban řídil tady tuto akci. Víte, že byl dokonce jeden, se zmiňovalo kandidátu na ministra průmyslu ve vládě Andreje Babiše? Určitě by proč ho tam, asi? Určitě by ho tam potřebovali. Nicméně... No Andrej velmi... Babiš asi ne, ale ty baroni asi no, jo. Ti, kteří jsou nasáti na státní rozpočet a na veřejné finance. Takže pan Urban jako předseda hospodářského výboru připravoval vlastně ty pozměňovací návrhy a účinně na tom spolupracovali my bývalí podřízení, kteří pak museli z úřadu odejít, konkrétně pan Němeček a samozřejmě týkalo se to legislativy, takže, tak pan Pana. Promiňte, že vám do toho skáču. Takže šlo o klasiku, na kterou já upozorňuji, že pokud se chce udělat nějaká velká v uvozovkách chrána na státní peníze, ať už jde o velkou privatizaci nějakého velkého podniku, a nebo se přisát na garantované zdroje státu, kde je přirozený monopol a tak se to udělá přesně takhle. Najme se PR agentura, potichoučku se něco připraví na prodej, udělá se okolo toho nějaká bublina, případně se rozjede nějaké trestní stíháníčko, které na sebe média přirozeně strhne a pod tím to projde. Ano. Takže takhle nějak to připravovali. Ono to, takže, nemusíme být detektivové, tohle ne, se v Česku stalo nejméně 20x, 30x, možná víckrát. Možná i ročně. Možná ale možná, že k tomu je důležité, že parlament to tenkrát schválil, tento zákon, jo? I s tou podporou biometanu. Senát to schválil také, snížil. My už jsme křičeli a v té době musím říct, že média nám strašně pomohla. Jo? To musím přiznat, že v té době opravdu média energetickému regulačnímu úřadu pomohla a vlastně neustále vysílali mé tiskové konference, upozornění, co se chystá, jaký to bude mít dopad. A samozřejmě ten zákon prošel a hádejte, kdo ho neschválil. Asi prezident republiky. Ano. Pan prezident Klaus ten zákon nepodepsal. Takže, vrátilo se to takže, senátu, takže a pak už to spadlo. Ten zákon prošel, nicméně já v tom svém náboji jsem skutečně, jsme nevypsali ani korunu podpory na biometan a toto je obrovská částka, kterou jsme ochránili veřejné finance a každého spotřebitele. Vy se nikoho nebojíte, nebála jste se těch solárních baronů, energetických miliardářů, nebála jste se policie, nebála jste se poslanců. A na mě vaše trestní stíhání je známá věc. Vy to říkáte a na mě to také tak působí jako pomsta nebo taková účelovka, jak se dneska říká, abyste z toho úřadu jaksi se vyklidila, abyste si zbalila svých 5 švestek, dala to do krabice to a odešla z úřadu a pokud možno, abyste si tu krabici vzala rovnou sebou
do věznice. No. Jak, je to tak? Vidím to správně? Tak vidíte, ten energetický regulační úřad je prostě mocná instituce. Ale o ní se nikdy nemluvilo předtím. No právě. Věděl jste, že existuje, že ty miliardy dělí, to nikdo nevěděl. No z běžných občanů to podle mého názoru nevěděl skoro vůbec nikdo. Že... Jednou ročně pan Fiřt řekl, jaké budou regulované ceny distribuce u plynu a elektřiny a tím to zhruba končilo. Mimo jiné, no, takže šlápla jste jim na kuří oko. No, je toho víc než solární baroni. Samozřejmě, solární baroni jsou hodně viditelní. No. A samozřejmě, že to je úplně... Vy jste dostala 8,5 roku na tvrdo. Ano. Odvolací soud to zrušil. Ano. A nejvyšší státní... Sprostil. On mě sprostil obžaloby v plném rozsahu. Nejvyšší státní zástupce se dovolal ve váš neprospěch, takže teď jste nervózní a čekáte, jak to dopadne. Nejsem nervózní. To já si myslím, že nervózní bych byla, kdybych něco provedla. Tak bych určitě byla nervózní, že... Nicméně nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman se předvedl v plné nahotě, abych to tak řekla, protože tam lže. Prokazatelně v dovolání lže. A jestli nejvyšší státní zástupce lže v tak důležité věci, jako je dovolání v trestních záležitostech, chce obelhat nejvyšší soud, dotváří nějakou konstrukci zločinu, snaží se vytvořit nějaký řetězec nepřímých důkazů a prokazatelně tam lže, tak pak si musím říct, kde to žiju. Jak je možné, že on převzal z jedné části zcela lživou vykonstruovanou obžalobu svého podřízeného státního zástupce Mezlíka. Jak je možné, že on v tomto dovolání lže. A já vám uvedu takový jeden příklad. Já to budu teď rozebírat celé, ne tady v pořadu, protože to by bylo nadlouho. No to nemáme prostor, ale jenom velmi zjištěně. Ale jenom zjednodušeně. Paní Schneiderová hraje nějakou roli v celé té kauze. Jo? Teda chudák paní Schneiderová. Případ Michaly Schneiderové jsme podrobně rozebírali. Ano, ale já chci to, co tam on uvádí, jo, státní zástupce, nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, který lže v mém dovolání. Chce mě prostě, abych byla odsouzena. Aspoň ta podmínka. Tohle odvysíláme. Aspoň, od toho jsou tady svobodná média. Aspoň ta podmínka, aby pro tu Vitáskovou padla. Ať už nám tu nezavází, protože ona, kde se objeví, tam ukazuje na to, kde se krade. Ať to je Bakala, nebo ať to je kdokoliv jiný, prostě nebere si servítky, my ji tu nechcem. A oni ji zprostili. Jo? Co si to dovolil? Co si to dovolil? Tak ale velmi krátce. Jenom to krátce, jo? Tak on tam například uvádí. Odvolala ředitele odboru licencí, aby mohla jmenovat Schneiderovou. Jo? Na tento odbor, která... Ale předsedkyně, ne? Vy jste tomu šefovala, tak jste to mohla, ne? No ale tak to nebylo. On prostě podstrkává lež, jo? Ono to bylo trošku jinak. Ten ředitel odboru licencí byl odvolaný, než jsem já nastoupila. Jo, 3 dny předtím, než jsem nastoupila. Pak tam 4 měsíce nikdo nebyl. Přede mnou to tajili. Pan Panák jako přímý nadřízený přede mnou tajil, že tam není ředitel odboru. Odhalil to audit, který jsem zadala. Takže já jsem Schneiderovou jmenovala na místo, které bylo neobsazeno dlouhodobě. A naopak, když Schneiderová udělala rozhodnutí, které udělala, tak posléze jsem ji odvolala z té funkce. A jmenovala jsem právě toho Vítka, takže to bylo opačně. Ta podpora solární baronu a těch obnovitelných zdrojů energie, kdo na tom nejvíc vydělal? Tak já bych řekla, že na tom nejvíc vydělali ti, kteří už to nevlastní. Už to prodali. Kteří to prodali. Paní Aleno, víte, já totiž mimo jiné, pár těch miliardářů znám. O mě je známo, že jak si ke všem těm miliardářům, zvláště těm, kteří si zbohatli na buď opomenutí státu, a to můžeme mluvit o třeba neregulovaných půjčkách lichvářských, nebo vyloženě krádežích státních hodnot, jako třeba OKD, k těm lidem si držím odstup. A skoro neznám ani jednoho, který by tak jako bokem neměl něco společného s energetikou. Buď si koupil pár solárních elektráren, nebo přímo těží uhlí, nebo něco dodává státnímu ČEZu a podobně. Skoro všichni, až mi to přijde tedy podezřelý. Ale teď mi to potvrďte nebo vyvraťte. No já vám to nemůžu vyvrátit, protože to musím pouze potvrdit. Kolem tohoto biznisu se skutečně točili všichni, téměř všichni velikáni v oboru.
točili se kolem toho sportovci, protože i ti investovali do těchto solárních elektráren. Nejvíce na tom vydělali banky, protože tam skutečně ten... Tam skutečně na hypotékách nejvíc vydělali banky, takže samozřejmě. Takže tam skutečně je ten zájem. No ale pak se musíme dívat, že ti, kteří to skutečně postavili a pak prodali, což je nějaká skupina především kolem ČEZu, tak ti na tom vydělali asi nejvíc, protože ti se zbavili pak těch následných dodatečných daní, které narovnávaly tu špatnou cenu. Dneska z toho máme samozřejmě arbitráže, za těmi arbitrážemi nevíme vůbec, kdo stojí. Jsme zmiňovali jméno Martina Šenara, nebo tihle lidé na tom tedy vydělali nejvíc? No, nebo to byl jenom bílý kůň těch někoho v pozadí? Tak to musí vědět pan Šenár, jestli byl bílý koník někoho z ČEZu. To já samozřejmě nevím. A jak mám zkušenosti s policií, tak možná ani není zájem něco z těchto věcí vůbec vyšetřit. No dobře, tak my se tomu budeme věnovat dál. Ale já mám takový pocit, že energetika je jeden z takových posledních oborů, který je státem regulovaný. Biznis je to obrovský. Jeden z posledních oborů, kde se dá ještě něco v uvozovkách utrhnout, kde ti velcí miliardáři a privatizéři, kteří mají takřka neomezené finanční zdroje, mohou ještě něco ze státu dostat. Sledujete debatu o rozdělení ČEZu? Já jsem na to velmi háklivý, protože přesně tam všechny mé obranné mechanismy říkají pozor, tady se něco děje. Tak samozřejmě, že sleduju. Nechtěla jsem se k tomu vyjadřovat před valnou hromadou, aby nebylo vnímáno nějak negativně, takže jsem čekala, jak dopadne valná hromada. A teď jsem se k tomu i písemně vyjádřila, protože to, co se děje s ČEZem a to, co se chystá, tak je zase loupež za bílého dne. Taková velmi promyšlená, sofistikovaná a já bych řekla, že v tom jsou zase naši kluci. Já si to myslím totiž taky, jo. Protože to je ten model. Víte, ono jenom pro rekapitulaci pro diváky. Má se rozdělit ČEZ v zásadě na tu špinavou část, což je jaderná energetika, uhelné elektrárny a tak dále. A v uvozovkách tu čistou, což má být tedy solární elektrárny a teď to s výrazným velkým písmenem distribuce. To tak zůstalo stranou, protože v médiích, jak si se říká, špinavá část energetická a čistá část solární elektrárny. Ono to nevypadá tak špatně, protože hned se k tomu dá do dovětek a solárním baronům, jak si tu podporu zkrátíme, takže to vlastně je jako dobře. Ale ona je tam a distribuce. Mm-hmm. V čem to? To a? No to já na tom mám nějaký názor, ale vy jste tam strávila několik těžkých let v tom energetickém regulačním úřadě. Co se tam může stát? A předtím 40 let v plynárenství a energetice, takže si myslím, že ten obor trošku zná. No tak tam to je úplně, to je jasné. Jádro a uhlí zůstane státu. A náklady tam, kde s jedenými elektrárnami, to půjde zase, 300 miliardy, to bude to půjde platit zase, stát? To no stát, nebo asi zákazník, že to bude asi nějaký contract for difference, předpokládám. A to lukrativní zůstane na druhé straně. A co je lukrativní, ty soláry nebo ta distribuce tak s velkým D? Obojí. Obnovitelné zdroje i distribuce. A teď vám řeknu proč. Obnovitelné zdroje, protože mají ty šílené dotace a těch 10-20 miliard tam bude pořád tím směrem se každý rok to bude někdo inkasovat. Čili tam ty dotace půjdou, ty jsou nastaveny. No a co se týká distribuce, tak tam regulátor určuje cenu, kterou jsme zase povinni všichni platit. No právě, to je regulátor energetický regulační úřad, jak si stanovuje cenu občanům. Ano, ano. Což málo firmám, kdo ví, všem, to je prostě všem, rozhodnutí jo, úřadu, který jste vedla. A tam tu cenu prostě stanoví a jsme všichni, včetně firem, každý, kdo používá elektrickou energii, tak je povinen tuto platbu, kterou ten regulátor určí, platit. A teď by ta firma byla tedy soukromá. Ano. A teď by ta firma byla pokud soukromá. Takže by měla jistotu, že pořád vydělává pořád, protože takže je to přirozený monopol. Vidíme to stejně, že největší kšeft, který zůstal tak trochu pod povrchem, je distribuce elektrické energie. Samozřejmě. Protože jeden podpis šéfa energetického regulačního úřadu znamená ve svém důsledku miliardy. Samozřejmě. Tak.
Snad se tedy podaří zabránit rozdělení ČEZu a hlavně tedy privatizaci distribuce, protože pak by tedy cena, růst cen energie byl podle mého názoru nezastavitelný, zvlášť by se tedy v energetickém regulačním úřadu umístil někdo, kdo jim jde jako na ruku, tak, že? Tak ti, co tam jdou na ruku, tak oni tam de facto se vrátili, protože ti, co počítali ceny, nebo... No, my se jim budeme věnovat postupně, postupně. Já vám slibuju, že vás zase pozvu do pořadu, aby jsme se jim věnovali. Takže to si můžete být jistý, že jak by těm to... miliardářům, tak těm, tak těm úředníkům. Ano. Ono totiž platí pravidlo, které už jsem v jednom z pořadu říkal. A říkal ho kdysi jeden z ministrů financí Spojených států. Říkal peníze a obhajoval tím, co řeknu, zvýšení daní těm chudším příjmovým skupinám. Peníze se totiž musí brát tam, kde jsou, těm chudým. Mají jich sice málo, ale za to jich je hodně. A při biznisu s elektřinou to platí možná dvojnásobně, protože ve finále, jak si zaplatíme těm miliardářům ty miliardy my, ve svých účtech za elektřinu. Ano. Tak to prostě je. Mimo jiné je náhoda, když jste zmínila Ostravsko, že vlastně většina těch nejbohatších lidí země pochází anebo zbohatla v regionech, které jsou sužovány největšími obtížemi. Ostravsko, Karvinsko, Sokolovsko, Ústecko. Tak. Dívejte, musíte brát v úvahu, že tam zničili život. Tam těm lidem totálně zničili život. Jakoukoliv vizi do budoucna. Z těchto regionů ti miliardáři jsou všichni v energetice. To byla ta vaše... No, protože energetika je skutečně slepice, která snáší zlatá vejce. Jestli k tomu stát pomůže ještě legislativou, kdy umožní čerpat z veřejných financí další miliardy neopodstatněně z mého hlediska, tak prostě je to skutečně obrovský zájem tady těchto miliardářů a ty nájezdy budou trvat totiž, stále. Mně to totiž připadá... Já vás, my jsme se už několikrát viděli, já vám prostě věřím tu argumentaci, že tam vidíte ten zájem lidí, že tam vidíte ten, ten biznis, tam máte na to biznis tam čich, je. Ten biznis tam je. Že prostě vadíte. No. No, no, tak a vadí každý, kdo se jim věnuje. Jak si věnuje ve smyslu v pozornosti, tam, která jim se nelíbí. Tam vadí každý, kdo poukáže na nějakou lumpárnu. A já když jsem poukázala a přednesla jsem to vládě Petra Nečase, že mizí desítky miliard korun na neznámých účtech v zahraničí z podpory obnovitelných zdrojů ze soláru, asi 10 miliard jsme odhadovali, že nejsou tam známí vlastníci, kdo to vlastně vlastní. A pojmenovala jsem to jako bezpečnostní riziko, protože se nevědělo, jestli je to nějaká teroristická organizace, která dostává 20 let placeno z fotovoltaiky. Já mám takový pocit, že totiž se má zhasnout. A ten výsledek byl pak, že jsem měla rok policejní ochranu, kterou já jsem nechtěla, měla jsem ji nařízenou, byla zostřená. Jo, prostě i ta vláda se obávala, že jsem stoupla na tenký led. Ale víte, co vám řeknu? Teď zase jenom můj názor. To není klasický rozhovor, je to rovnocenná debata. Že čím více na tyhle věci upozorňuji, my se jim věnujeme v různých pořadách, kauzy, tady v tom pořadu, v jiných, tak tím je větší nevole těch politiků, médií a cítíte, prosím vás, nechte toho, dejte pokoj. Nikdo nemá zájem, aby se s tím něco dělalo. V uvozovkách nechte mrtvé spát, nebo uvidíte. My vás zničíme, kdo ví, komu dlužíte, my si vás najdeme a tak dále. To se mi stále opakuje. To se mi stále opakuje a mě to čím dál tím víc štve. Ono to je zhruba stejné, mě to čím dál víc baví. Vás to baví a mě tedy taky, protože aspoň má ta práce smysl, protože tohle se ve státě stát nesmí, aby se mělo zhasnout. Nechte ty miliardy spát, to už se stalo, je nenechte. Dokonce slyšíte, oni se vrátí zpátky do oběhu, ty miliardy. Ti lidé si za ně koupí domy a auta a já nevím, co všechno. A postaví hřiště pro děti. A tak vlastně se nic špatného nestalo. Mimo jiné, máte pocit spravedlnosti, že státní správa a soustava třeba justiční funguje tak, jak má? Ne, v žádném případě. Já jsem si to ověřila na své osobě. Já jsem do té doby absolutně věřila policii, státním zástupcům, soudům. Jo, přesto nejel vlak prostě. Tomu jsem věřila do chvíle, než jsem měla osobní zkušenost, takže opravdu nevěřím v právní stát. Tak vy jste obviňována z toho, že přeháníte.
že spousta věcí, které říkáte, je přifouknutý, že to není tak hrozné a že by bylo dobré to nechat být. Já jsem zase obviňován z toho, že jsem blázen, že podléhám konspiračním teoriím, že ty moje konstrukce jsou příliš složité, že to tak nebylo. A tak, a víte, co si myslím? Já si ve finále myslím, že máme oba dva pravdu. A víte, co já si myslím? Protože já chodím hodně mezi lidma, jo? Mě baví se bavit s lidma. A oni všichni zase říkají, že se jim ten pořad líbí, ten váš, že se konečně dozvídají pravdu a že se o vás bojí. Jo, takže... To děkuju. Chodí spousta dopisů, ano. Obyčejní lidé to vnímají úplně jinak, takže... Ale zase lidé z biznesu mi říkají, nemůžeš válčit se všema, nemůžeš být ve dobrých vztazích se všema, ve špatných vztazích se všema. Oni ti to jednou vrátí, uvidíš, zničí tě. A já říkám, no... Tak ať nedělají lumpárny a pak budeme v dobrých vztazích. No, když dělají lumpárny, tak v dobrých vztazích nebudeme. Tak já vám ještě řeknu ten další takový, těch 162 miliard, o které se nastavily ceny vyšší, než chtěl zákon, nastavil to regulátor. Tak krátce, když jsem nastoupila, jsem nechala zadat audit, externí audit právě na nastavení těch výkupních cen u fotovoltaik. Ten vyšel, že prostě byl zákon porušen, že byly nastaveny ty výkupní ceny vyšší. A v té době probíhalo šetření, které podal senátor Čunek na policii, že ty ceny byly stanoveny špatně v rozporu se zákonem. A my jsme dodávali na policii nějaké podklady, konkrétně plukovníkovi Pinkovi, který pak šetřil následně hned mě v Hradci. A my jsme ten audit tam přiložili, protože z toho bylo jednoznačně vidět, že ty ceny byly nastaveny špatně. A šlo jenom o 160 miliard. 162 miliard, no. A to no, na poměry energetiky. Ten audit se zjevně na policii ztratil, protože to bylo odloženo, že se nic nestalo. Takže celý případ byl, že se prostě nic nestalo. No, není možný, 162 miliard, přitom některé elektrárny měly návratnost 8 let a dalších 12 let pobírají tu vysokou podporu. Ztratilo se. Každopádně. Tak to není všechno. Takže já jsem pak podala... Čas nás tlačí. No, tak já jsem podala, když jsem viděla, že se nic neděje, tak jsem podala trestní oznámení. Trestní oznámení řešil státní zástupce Mezlík, čili můj žalobce pak, a šlo to k ledu. Pak, když za pár let ministr Mládek napsal ten dopis všem poslancům, že tady se stala nezákonnost v nastavení, tak jsem to znovu podala panu nejvyššímu státnímu zástupci, že tady gestor zákona říká, že se něco stalo, ať to znovu otevře, no tak zase se nic nedělo. Takže co v tomto státě chcete? 162 miliard, nejsou žádné peníze. Na poměry energetiky asi ne. Každopádně... Ale ty jdou z našich kapes. Ty jdou z našich kapes. Paní Víte, Vytázková, co by to bylo platu pro školy? Bylo by to spousty. Každopádně já vám teď děkuji za rozhovor. Více času už nemáme. Já slibuji, že vás pozvu znova, protože energetice, všemu tomu, co se musí platit právě z našich kapes, aby pár tedy zbohatlo, se budeme věnovat dál. Já vás pozvu k vyjadřování se i k dalším kauzám, nejen energetickým, ale myslím si, že energetické nám ještě nějakou dobu vydrží. Já děkuji za pozvání. A vám děkuji, vážení diváci, za pozornost. A věřte, že tenhle pořad je s vámi. A tak, jak to popsala bývalá předsedkyně Energetického regulačního úřadu, my se budeme snažit, abyste nemuseli platit sladký život těm, kteří si to umí zařídit.